Gotta sweep, sweep, sweep! Sweep, sweep! Gotta Ahoj, já jsem Vivian a vítám vás u dnešního Let's Playe, kde si zahrajeme hru Baldur's Basics, což je asi jedna z nejdivnějších her, který jsem vůbec kdy viděla. Oh no, school is out, but your friend has a problem. He left all his notebooks in his notebooks in school, but doesn't have time to go get them, because if he does, he'll be late for Eden practice. To help him out, you have to go back into school and find all 7 of his notebooks for him. It won't be easy, though. Baldi loves challenging his students with fun trivia problems. Whenever he can, each time you find a notebook, you'll have to answer some questions. Answer all 3 correctly and you will earn a prize. Find all 7 notebooks and then exit the school to win. Ahoj. Hi. Čau. Jseš v pohodě? Jo. Takže my teďka musíme najít ty sešity. Oh, dobrý. On mě sleduje, kam jdu. School rules. When you follow the school rules, no running, no entering faculty, no bullying, no drinking, no escaping detention, no fourth walls break. Takže hádám, že dokud nebudeme běhat a chodit tam, kam nemáme, tak ten týpek asi bude v pohodě. Tak, co je? Otevřeme. Jo, dobrý. Já se tam jdu jenom podívat. Jo, dobrý. OK. Shiftem se běhá, pokud se nepletu. Jo. Jedna plus dva. Tři. 6 minus 6, 0. 6 minus 1, 5. Uhu! You exist! Tyjo, ta... A shiny quarter. Swim. Just click on it with the left mouse button to pick it up. Then, when you find something you can use it on, right click on the object with the quarter selected. That's how you use items, you know. Dobře, tak jo, dík. Ale to nebude tak snadný. Tohle to určitě není od toho, abyste se tady učili lehkou matematiku. Problem 1. 5 minus 2. 5 minus 2 equals 3. 1 minus 3 je minus 2. Oho, tady to začíná. Tady to začíná. Problem 3. Plus. Times. Já se bojím. Equals. Prosím. Pomoc. Nevidím ho. To je asi dobrý. Pomoc, to určitě potřebuji, abych si dostala ze školy. Ne, já ho slyším, ne, pomoc. Pomoc, já ho slyším. Příklady, dobře. No tak, šup. Ty vole, já nemůžu běhat, do prd. OK. 8 plus 2, 10. 1 plus 6, 7. No, skvělý, ty vole. Do prčic. Prostě nemám šanci. Prosím ne. Ne, já ho slyším strašně blízko. Pomoc. A do p***a, on tam jde. Pomoc, pane bože.
I'm gonna take your cane. I am John. Here I come. No, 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 c'est mieux, c'est mieux. Ne, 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 prosím, prosím, ne. Nech mě, nech mě. Ne, co to je? Jak se potom mám dostat pryč? Jak se mám dostat pryč? Ne, prosím, ne. Co to je? Dobrý, dobrý, mě nevidí. Hele, další sešit. 3 plus 8, 11, 5 minus 9, minus 4. A no, samozřejmě, takže bude zase ještě víc nasranej. I get angrier for every problem you get wrong. Dobrý, dobrý, to zvládneme. To zvládneme. On tam je! Ne, ne! Ne! Ne, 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 prosím. Ne, prosím, ne. Ne, ne, on je hrozně blízko. Ne, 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 ne. Jo, slyším strašně blízko. Já nemůžu běhat, já nemůžu běhat. Ne, ne, ne. No, ne. No tak, no tak. Gotta sweep, sweep, sweep. Sweep, sweep. Gotta. Tak jo, tentokrát to vezmeme víc v klidu. Ahoj, buddy. Takže první sešit už víme, že bude v pohodě. Matematika! Minus 3, 5, 8. OK, fajn. Baldy mě má zatím rád, ale to je začátek, to prv. Problem 2. You're doing fantastic. Problem 3. Dobrý, to zvládnem. Slice. Dobrý. To je dobrý. Baldy, nemrač se. Vypadá hnusně i bez toho. Baldy, slibuju, že příští příklad už vyřeším správně, prosím, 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 nech mě. To má nějaký bully zase. Dobrý, dobrý, zatím v pohodě. I hunt people for all I do. Let me out. Don't spank me, don't spank me. OK, dobře. Zmizely dveře. Můžeme jít tudy. Tady jsou nějaký nůžky. Nůžky, no tak. Look!
tady je notebook. Dobrý. 7 minus 4 minus 3. Teda 3, ne minus 3. 7 minus 3, 4. Here we go again. Ne, já nechci skákat, prosím. Stop. Ne, já nechci skákat. Ne. No tak. Už ne, prosím, já už nechci skákat. Je tady, hele, sešit. 5 minus 4, 1. 2 plus 1, 3. Da. Mám takový podezření, že mě chytí. Help. Dobře, já si myslím, že tohle z toby jako první část stačilo, já už jsem tady z toho tak trochu rozcuchaná a červená a vyklepaná. Myslím si, že na to, že to je tak strašně jednoduše graficky zpracovaná hra, tak je to fakt docela klenot. Tady vidíme, jak hrozně málo stačí k tomu, aby se člověk p***l strachy a vůbec nemusí jít o kdo ví jak vymakanou hru. Takže pokud se mi podaří tady zvítězit na Baldim, tak... Tak vydám další část. Doufám, že jste se aspoň trošku bavili, já teda jako možná až moc. Vidíme se u dalšího videa, asi natočím něco, co mě nebude tak strašně děsit ve spaní. Jo? Dobrý, tak jo. tak čau.